Dnes odpoledne nastal zimní slunovrat. To znamená, že slunce po půl roce neustále se zkracujících dní dosáhlo obratníku Kozoroha a pomalu se vydává na pouť zpátky k rovníku. Po tomto nejkratším dni v roce přijde nejdelší noc. A od této chvíle se dny začnou pomalu prodlužovat. Slunovrat oslavovaly nejrůznější kultury po celém světě a byl nejdůležitější událostí roku, protože představoval den, kdy se znovu zrodí slunce. Slunce, které přináší život, úrodu a zdraví, stejně jako naději, že světlo zvítězí nad temnotou a dny budou opět dlouhé a plné tepla. Tento svátek v předkřesťanském pojetí u Slovanů předcházel křesťanským Vánocům. Je spojen s oslavou obnovy a plodnosti a zároveň se jim uzavíral pomyslný kruh, kdy staré umírá, aby se mohlo zrodit nové. Je rovněž opředen mnoha pověrami a zvyky, které již za staroslovanské ani nepovažujeme, přestože mnoho z nich přetrvalo dodnes. Staří Slované totiž věřili, že po soumraku v nejkratší den roku umírá sluneční bůh Dažbok, syn boha ohně Svaroga. Ale protože koloběh neustále pokračuje, Dažbok se znovu narodí s ranním rozbřeskem. Původní slovanská víra hovoří o tom, že v noc slunovratu, kdy je svět bez Dažbokovy ochrany, se stírá hranice mezi naším světem a světem zemřelých a duše mrtvých se mohou svobodně pohybovat po světě. Zároveň se věřilo, že kromě duší blízkých zemřelých se po světě potulují také různí zlí duchové, kteří mohou být lidem nebezpeční a před těmi bylo třeba se chránit. Nejúčinnější ochranou byl česnek a oheň. Slované uctívali oheň jako symbol slunce a proto oheň zapalovali při západu slunce, aby do sebe vstřebal poslední zbytek Dažbokovy síly. V minulosti byly páleny velké společné ohně pro celé vesnice. Kvůli církevním zákazům se však postupně začaly stahovat do domácností. A u nás se tyto ohně stáhly do podoby zapalování svíček. Tyto posvátné ohně nesměly vyhasnout až do svítání a většinou se u nich po celou noc bdělo. Přes oheň se také skákalo,
pozvání.